Další den jsme se po snídani rozhodli vyprat a uvařit. Pověz, co teďka vaříme? To nevíme. Vypadá to chutně docela. Je to zlatý pták. Odpoledne jsme se vyšli do lesa, respektive do tajgy. Tu zde tvoří především borovice, smrk, bříza a v podrostu jalovec. Stezka vedla k menšímu jezeru, u kterého je postaven bytelný srub, ve kterém můžete zdarma přespat. Jsme přímo u jezera. Tam dole je ohniště. A tady kousek je srub. Volně přístupný, dá se tady přespat. Můžete si tam zatopit. Tam je kadílka v lese, kousek pojdu. Myslím, to je vevnitř vidět zásoba, velká zásoba palivového dříví volně přístupná. Tady ještě jedna půdka na popel. Teď jsme uvnitř chaty. Je zde stůl, okno s výhledem na jezero, mrtvola, další stůl, místo na přespání. Sem si dáte zásobu dřeva na noc, kamna. Byla tady před námi návštěva, takže je tady teplo, ještě jsem si přiložil. Pánvička, návod k použití, další nádobí. A kyblík na vodu. Věšák na bundy.